Na náš server byl přidán Battle Pass, kde plníte různé úkoly jako získání zkušeností u jobu, zabrání gangu a další. Úkoly se dělí na denní, za které získáte více bodů, a normální, které se po splnění obnovují. Za splnění získáváte BP pointy, které vám pomáhají postupovat na další úroveň. Na každé úrovni získáváte odměny, jako jsou peníze, skiny, věci do zastavárny jako zlaté cihly a diamanty, speciální barvy na auta, zbraně jako Navi pistol a Perico pistol a nakonec i speciální vozidla, jako je Bravado Vulture, Vulkar Hakura a Maibatsu Sunrise. Nově na našem serveru můžete najít job lupiče. Pro spuštění potřebujete vozidlo Burglary Boxville. Po spuštění úkolu je vaším úkolem přijet k domu a vykrást ho. V domě na vás však mohou čekat tři nástrahy. Spící osoby, kde nesmíte být příliš hluční, abyste je nevzbudili. Ozbrojené osoby, které musíte zabít, anebo alarm, který musíte zneškodnit do konce časového limitu. Jinak váš úkol selže. Čím více zboží naložíte, tím víc peněz získáte. Po naložení zboží nastupte do dodávky a odvezte zboží zpět do skladu, kde za něj získáte odměnu. Nezapomeňte, že jako správný lupič byste měli lupičskou činnost provádět v noci. Pokud tedy tento úkol plníte od 22:00 do 6:00, získáte o 25% vyšší odměnu.